Tulání po bulharských sklepech je tradice, která neodmyslitelně patří k hodové veselici v Bulharech a která celý víkend slavnostně otevírá. Letos své sklepy zpřístupnilo 11 místních vinařů, kteří si pochvalovali zejména komorní atmosféru a tím pádem přímý kontakt s návštěvníky. Zrovna tady probíhá 10. ročník otevřených sklepů bulharských. Akce, myslím si, že pořadená, čím dál tím každým rokem je víc lidí, každým rokem se zvyšuje kvalita vín i samotných vinařů. Nabízíme samozřejmě široké spektrum našeho vinařství, od suchých až po polosladkých, pak samozřejmě ty speciální. Ty tady máme třeba dvě letos, máme tady k Pálavu edice Karel Roden a pak tady máme samozřejmě vína z Kvevry, které zrají v hliněných nádobách zakopaných v zemi. Nejen vinné speciály, ale také klasické odrůdy typické pro kraj mohli ochutnat návštěvníci, kteří se předposlední srpnový pátek zatůlali do Bulhar. Já se věnuji vinařství asi 20 let a dělám vlastně zhruba tak pár tisíc litrů vína a dělám to jako pro kamarády a pro své známé. Na jaká vína se specializujete a které tu dneska nabízíte? Dneska nabízím Riesling vlašský, Veltlínské zelené, Kive, Frankovku a Nightburg. A o jaký je o ně zájem veliký? Zájem se zdá být dobrý. Právě zmíněný Riesling vlašský je takovou vlajkovou lodí Bulhar, ovšem u něj nabídka ani zdaleka nekončila a tak si každý milovník vína přišel na své. Ta tradice vznikla od počátku, kdy můj otec začal vinařit od 80. let a postupně po průběhu 10 let jsem začal pomáhat, takže takových 30 let má to tradici naš sklep. A na jaká vína se specializujete a jaká tu dneska nabízíte? Specializujeme spíše na sladké, polosladké vína. Máme to od Rieslingu vlašského, Rulandského šedého, Pálavy a nejsladší máme roze. Spíš ta Pálava, ale převážně máme sladké a polosladké vína. Tulání po bulharských sklepech je už takovou tradicí, účastníte se ho pravidelně? Je to tak půl na půl, ale teď se povedlo to, že mám zrovna čas a můžu nalévat, ale převážně ji obcházím. Tulání po bulharských sklepech je už tradiční akcí. Mohl byste nám říct, jestli ten program zůstává stejný nebo jestli ho nějak obměňujete? Tak koncept i program je v zásadě pořád stejný. Liší se to samozřejmě tím, jak se liší vína a ročníky. A tento rok je velmi unikátní, protože tento rok, jak jistě jste zaznamenali, i kdekoliv jinde v okolních obcích, tak všechno dozrává o 3 týdny, o 4 týdny dříve a proto dnes více než v kterýchkoliv jiných letech bude určitě k dispozici burčák. A jak jste spokojený s dnešní návštěvou, je hojná účast? No zdálo se, že už ty vstupenky na mnoha místech jsou vyprodány, takže zdá se mi, že to je silnější než v jiných letech, ale uvidíme, až to všechno sečteme na konci. A jaká vína tu dnes nabízíte? Jako obvykle to, co rádi pijeme, sami, savignonky, vlašáky, riňáky, samozřejmě růžová vína, které se do letního počasí hodí, nějaké to červené, určitě přijďte na pohárek. Pořadatelé si letos pochvalovali hojnou účast a jsou rádi, že jsou jejich vína atraktivní pro návštěvníky ze všech koutů republiky. Nemohli jsme se jich nezeptat, čeho si sami na této příjemné události cení nejvíce. Na našich otevřených sklepech je nejhezčí asi komorní atmosféra. Je na rozdíl od spousty jiných takových akcí sem přijede nějaké rozumné množství lidí, řekněme 300, 350, je 11 sklepů, takže je to takové relativně v poklidu, máme čas si s těmi lidmi povykládat. Spoustu jich si jich pamatujeme už od pohledu, oni nás, takže je to taková příjemná domácí atmosféra. A vy se účastníte každého ročníku? Zatím jsme se účastnili každého. A kdybyste Mana mohl prozradit, jaká vína tu nabízíte? Jsou to třeba pořád ty stejné stálice, nebo to nějak obměňujete? Ne, obměňujeme, jako vesměs odrůdovou skladbu máme stejnou, ale snažíme se dělat každý rok třeba 2-3 kivéčka, takže máme každý rok tu skladbu trochu jinou. Vždycky vybíráme ty vína, aby jsme měli od každého, od suchého, polosuchého až po sladká, červené, takže tu skladbu měníme. Tak, cheers!